Co je e-shop marketing a jak vám pomůže? Jedná se o novou disciplínu marketingu, který pomáhá e-shopům využít nástroje online marketingu tak, aby dokázali vyhrát i nad konkurencí. Sledujte tato videa, přihlaste se k odběru a zapněte si upozornění, ať vám nic neuteče. Teď trošku k těm nekalým praktikám marketingových agentur. Taky když budete hledat, nebo vás osloví nějaká agentura, zbystřete, když zjistíte, že za váma přijde obchoďák. Jo, protože jsou agentury, které jsou natolik schopné, že si dělají online strategie a získávají klienty. A jsou agentury, které jsou natolik neschopné, že musí být obchodní oddělení, aby to dokleplo. A pokud má někdo obchodní tým, je to v pořádku, ale problém je v tom, že ti obchodáci jsou tlačeni na výkon, aby prodali, aby měli provize, protože by šli prostě s holým zadkem domů. Samozřejmě jsou to i určité call centra a jedna věc, která se mi jako hodně nelíbí a já bych tady řekl, že já bojuju trošku proti těm agenturám, protože to vidím, že si ulehčují práci a zneužívají neznalost podnikatelů, tak parazitují na konkurenci. Vysvětlím hned proč. Obchodák nemá problém třeba v Moravskoslezském kraji oslovit firmu, která třeba vyrábí plastová okna nebo prodává pneumatiky a nemá problém oslovit konkurenční firmu a nastavit tu stejnou strategii, kterou už má na pár kliknutí připravenou, prodat ji a ve finále tyhle dvě firmy spolu konkurují v reklamě v jednom regionu, protože cílem je vydělat peníze, stabilizovat cash flow a mít obchodníky. A s tím souvisí jejich strategie, se kterou jsem se setkal u pár firem, kterou jako mě zůstával rozum stát, ti obchodníci, samozřejmě, že mají online reklamu, samozřejmě, že jim někdo vyplní formulář, ale vždycky tam přijede ten obchodák, buduje si ten vztah, což je úplně v pořádku, to dělá každý, kdo prodává své služby nebo produkty. Ale ten obchodák prostě, když už neví kudy kam, tak řekne, víte co, pojďme si to vyzkoušet na 3 měsíce. Jo? Bude to stát 15 000 měsíčně, což jako není moc, dáme vám tam nějaké peníze do reklamy, do PPCčka, nastavíme vám to, udělají to prostě tak, že to nastavení první měsíc je velké, protože je tam objem práce a potom více se dávají do těch prokliků, no, což ve finále znamená, že v tom prvním měsíci jsou provize pro obchodního zástupce a pro tým, který vytváří PPC reklamy. A za ty 3 měsíce většinou to končí tak, že ten obchoďák ví, že nedosáhne toho, co prostě slíbil, nebo nebude ten živnostník spokojený, protože, jak jsme si řekli, ten svatý grál těch marketingových agentur je o tom, že čím víc dáte peněz, tím máte lepší výkony. A pokud ta firma si řekla, že dá měsíčně 2000 korun do Google Ads a 1000 korun do facebookové reklamy a za správu těch kampaní dá 10 000, tak prostě ten úspěch tam není možný. A to mi vadí na těch agenturách a byl bych rád, kdybyste si to uvědomili a trošku to šířili a tu nevědomost a ty nekalé praktiky, kdy prostě ti obchodáci jsou nuceni takhle jakoby uzavírat smlouvy, tak abyste si dali pozor. Poslední věc, co vidím, je, že jak jsme se bavili o tom, a to je zase ta zkušenost, zkuste mi napsat, jak to vnímáte vy, jo? Ale protože ty agentury jsou živý organismus a odcházejí lidi na volnou nohu a vytvářejí si vlastní konkurenci, což ku podivu těm agenturám nevadí, protože oni potřebují velké hráče. Oni potřebují Coca-Colu, oni potřebují prostě velké firmy, MOL. Vy se taky všimněte, na agentury na Severní Moravě, každá druhá agentura má ve svých referencích, že spolupracuje s O2. Jako to mi chcete říct, že 40 agentur spolupracuje s O2. Dělají pro ně něco externě a dají si to prostě, že spolupracují s O2. Příklad, jo? Takže oni jdou prostě těch velkých hráči, které prostě můžou utrácet 100 000, 200 000 měsíčně na tom kreditu a mají ty zpětné bonusy. A proto si nemůžou dovolit riskovat a dělat strategie testovací, protože to stojí hodně času a hodina agentuře stojí hodně peněz. A tak jsou zkostnatělí a prostě mají ty prostě předpřipravené programy nebo strategie, kdy prostě na jedno kliknutí, na jedno otočení má nastavené reklamu na klíčová slova a už ví, protože ta agentura má ty statistiky, tak tyhle ty klíčová slova fungují na ty pneumatiky, tyhle ty klíčová slova fungují na ty plastová okna, tyhle ty na to oblečení. Mají to předpřipravené, zakliknou 2 hodiny práce, 4 hodiny práce, nějaká optimalizace a jede to. A vyplatíte nějakých 15 000 měsíčně. Jo.
Dokonce jsem byl úplně zoufalý z toho, když jsem sledoval, teď už bych ty stránky, chtěl jsem je najít, ale nechtěl jsem je hledat, kdy ty agentury zneužívají neznalost, co se týče těch e-shopů. Jedna agentura nabízela, a Tomáš to bude znát, nebo vy třeba, kteří znáte, zprávu Facebook Pixelu, což je nástroj, který dokáže na e-shopech zvýšit konverze a sledovat chování na sociálních sítích. Ta firma byla natolik drzá, že si řekla, že v těch službách je 5000 korun měsíčně za zprávu Facebookového Pixelu, zprávu v katalogu, což je v podstatě věc, kterou nasadíte jednou a maximálně tam trávíte hodinu až dvě měsíčně. Takže ty agentury v podstatě nadsazují ty částky, aby prostě mohly prodat. Říkám to schválně natvrdo, pokud si to někdo z agentury přečte, tak ať se chytnou za nos a ať by třeba řeknou, že to tak není a je začnou doporučovat. Takže to jsou ty zkostnatělé strategie, ty postupy, které třeba fungovaly před 5 lety a teď už takhle nemusí vůbec fungovat. A jak jsem řekl, poslední věc je ta fluktuace těch zaměstnanců. Takže když hledáte agenturu, tak moje zkušenost je ta. Najděte si takovou, která nenabírá pořád nové lidi do týmu a neslibuje jim pingpongový stůl v pracovní době a coffee break a ovoce zdarma, tak jak to má od Google, ale prostě má svůj tým. Vyberte si také ty, kteří nenajímají mladé lidi za minimální plat, protože to ukazuje, že opravdu jsou zoufalí a potřebují spravovat nějaké projekty. Kdo to jsou za ty agentury, najděte si to sami, ale na Severní Moravě to je lehce dohledatelné. To jsou nekalé praktiky těch marketingových agentur a jsem rád, že jsem o tom mohl se zmínit. Co je e-shop marketing a jak vám pomůže? Jedná se o novou disciplínu marketingu, který pomáhá e-shopům využít nástroje online marketingu tak, aby dokázali vyhrát i nad konkurencí. Sledujte tato videa, přihlaste se k odběru a zapněte si upozornění, ať vám nic neuteče.